Takže dobrý den, mé jméno je Petr Mednos a tady společně s Anou Venáčkovou bychom vám dneska rádi pověděli něco o key value úložišti Redis. Co to tedy Redis doopravdy je? Určitě spousta z vás si dokáže představit key value, to znamená nějaký paměťový úložiště typu memcache, kam uložíte nějaký klíč a k němu nějakou hodnotu. Redis tuto logiku v podstatě posouvá ještě o nějaký ten level dál a kromě pokročilých datových typů umožňuje i řadu dalších vlastností, které by se vám mohly ve vaší infrastruktuře poměrně dobře hodit. To znamená, že oni používají spíš jakoby název Data Structure Server, to znamená, je to trošku něco víc, než můžete znát opravdu jako z jednoduchý memcache. V současné verzi jsme na 2.8. A co se týče nějakého dalšího rozvoje, tak ve 3.0, která je momentálně beta, tak je připravený Redis Cluster. To si myslím, že další posunutí tohohle skvělého nástroje tam, kam ho všichni administrátoři potřebují dostat. Proč tedy Redis? Určitě v první řadě to se vám bude hodit je rychlá odezva. Co se týče srovnání s memcache, tak jsme maličko pod ní, ale samozřejmě Redis, co se týče jakoby svých funkčních celků, tak je poměrně daleko, takže v podstatě ta rychlost nás tady až takovým způsobem netrápí, že o něco nižší. Přináší sebou, na rozdíl právě od řady podobných nástrojů, možnost persistence, a to hned ve dvou formátech. První z nich je pomocí RDB, to znamená nějaký snapshot toho datasetu z paměti na disk. A druhá varianta je AOF-ko, což je v podstatě model write ahead logů, to znamená zapisování nějakých modifikujících operací do těch dat. Další možnost, jak ho použít, je kromě jakoby standardního storu, je jako cache, to znamená dáváte těm záznamům nějaký TTL-ko a dále teda nabízí master safe replikaci, pokročilé věci typu transakcí, pokročilých datových nebo datových typů, typu hashe, sety a podobně. O tom se určitě tady ještě budeme dál zmiňovat. Messaging, to znamená připojení k nějakému kanálu, v podstatě jakoby multicastovou grupu, a nebo doplnění jeho funkčnosti pomocí Lua skriptu, pokud nám ten stávající model nějakým způsobem nevyhovuje, tak se ho trošku předvohneme. Na začátek si ujasníme, co to vlastně v Redisu je databáze, protože o tom možná budeme mluvit. Databáze je to podobné jako v SQLku, s tím, že je to prostě nějaký blok, nějaký namespace, prostě, kde se skladují ty klíče a mezi sebou ty bloky vlastně nemůžou teda interagovat. Nemá názvy, jako v klasických databázích, jsou to jenom čísla. Defaultně jich tam 16 v tom Redisu, když to nastartuje. V konfiguračním souboru se to dá upravit navíc. Defaultní databázový IDčko je 0, když se k tomu připojíte, a dá se to změnit příkazem select. Potom přímo v té konzoli. Konfiguruje se to buď v Redis Conf, nebo v ETCčku, klasický konfigurační prostě soubor, tak jak známe z Linuxového systému, nebo přímo potom v tom démonu přes to CDčko pomocí config get, config set příkazů. Ten Redis komunikuje normálně textovým protokolem, takže samozřejmě se s ním dá komunikovat telnetem. Trochu lepší je používat Redis CLI, normálně binárku, která je k tomu určená. Datové struktury. Tak já už to by tam nakousnu, tak těch datových struktur je tam pár. Jediný vlastně omezení, který to má, je, že nemůžete zanořovat do sebe. Nemůžete mít list listů, hash listů, prostě vždycky můžete mít jenom list a v něm něco, ale nemůžete prostě jako zanořovat ty typy do sebe. Jo? Nebo ten samý typ do sebe, vždycky prostě jenom ten jeden. Má to samozřejmě řetězec, to znamená, máte jako nějakou prostě jako stringovou hodnotu, tam samozřejmě si můžete serializovat JSON, je to docela praktický. Máte normálně seznamy, klasický hashový tabulky, takže že máte ten klíč a v tom máte ještě prostě klíč, hodnota, prostě strukturu, množiny a uspořádané množiny. I uspořádané množiny jsou praktické potom třeba, když potřebujete udělat jednoduchý počítadlo nějakých věcí, třeba kolikrát máte v logu nějakou IP adresu, protože tím číslem toho pořadí samozřejmě se dá udělat, že jo, ten počet těch záznamů. Na to třeba používáme v jednom případě. Má skvělou dokumentaci, tam máte odkaz na tom slajdu. Je co všechny ty operace, které jsou dostupné, tak jsou velmi hezky zdokumentované, včetně složitosti v takové té očkové notaci, takže jako hned víte, na čem jste.
nutno podotknout, že ta složitost tím, že je to v paměti, nebývá velká. Teď nějakou ukázku. Úplně první, co většinou potřebuje, když se tam připojíme, je vylistovat si teda nějaký ty klíče. První teda se tam připojím, tím Redis Sleeve, dám si select na tu databázi, kterou potřebuju, že? A potom si teda potřebuji vylistovat nějaký klíče. K tomu slouží příkaz keys. Jedno, jestli je velkýma písmenama nebo malýma. V té dokumentace je to velkýma, je mu to jedno. Takže a ten příkaz keys bere nějaký vzorce. Nejsou to regexy klasický, ale jsou tam nějaké možnosti, hvězdičky, otazníky a podobné věci, nějaké základní možnosti. A že když si všechny, tak si dám keys hvězdička. Když chci jenom ty klíče, které obsahují string cd, tak si dám prostě hvězdička, cd, hvězdička a ten subset se mi zmenší. Tady třeba je příklad, kde používám veškerý sešny vložený v tom Redisu, no, který jsou normálně typu stringka, normálně jsou serializovaný prostě v tom. Další důležitý příkaz je příkaz type, který nám říká, jakýho typu je ta hodnota v tom klíči, abychom věděli, jaký operace na to lze aplikovat. Ten odpovídá normálně prostě řetězcem, jaký typ to je. Tak, a tady máme příklad toho, jak se pracuje se stringem. Dostávám to z toho příkazem get, on mi odpoví to, co je v tom. Když chci něco do něj dát, tak použiju příkaz set, dám klíčku, hodnotu, on mi to tam uloží a řekne mi, že to uložím. Vždycky ta Redis odpoví něčím, když to dělá. No, jestli kolik záznamů vložil, třeba uvidíme, nebo jestli je to v pořádku, vždycky něčím odpoví v tom protokolu. No, anebo třeba ten string má ještě metodu potom append, který umožní k tomu stringu přidat něco dalšího a podobně. Samozřejmě nejsou to všechny metody, které umí string, je to jenom vybraný z těch typů, tak abychom věděli, jak zhruba to může vypadat. Druhý příklad, a tohle je konkrétní užití, o kterém potom budeme mluvit v druhý půlce, je ten set. Tady vidíme, že to vrátí typ set. A je to skutečně, jako umí to i množinový operace, takže sCard, kardinalita, kolik tam mám vlastně těch členů, že jo. sMembers vypíše ty členy, které tam jsou, v nějakým takovým hezkým seznamu. Příkazem sUpp přidáváme zase klíč, hodnota, to je vlastně vždycky stejný, on nám vrátí jedničku, že přidal jeden záznam. No, srem smažu, tam by teda taky vrátil jedničku, a to už se mi tam nevešlo. A navíc na tom setu skutečně umí operace jako průnik, to druhý, sjednocení. Takže všechny tyhle operace tam vlastně nad tím jsou, obdobné operace jsou nad tím resetem, to je s tím teda tou uspořádanou množinou a nad těma jinýma operace, nad těch skutečně nad každým tím typem to má množství nějakých operací, increment by, prostě všechny možné věci, které vás napadnou, tak jsou implementované. To, co se vám určitě může hodit po tom, co si vyzkoušíte všechny ty pokročilejší datové typy, tak je určitě takzvaný pop-up messaging. To znamená, je to v podstatě technologie, kdy nějaké množství klientů se vám připojí k tomu Redisu, subscribenou se pomocí tady těchto operací v podstatě do nějaké skupiny. Tam jediný rozdíl mezi těma péčkovýma a nepéčkovýma v podstatě příkazama je, že jste schopni použít tu wildcardovou notaci a připojit se do víc kanálů a v podstatě si ty jednotlivý klienty mezi sebou můžou pingat v podstatě nějaký zprávy. Kde se to dá použít například do nějaký invalidaci cache, pokud máte nějaký cluster, potřebujete u nějakého výrobku v podstatě invalidovat cenu, invalidovat skladovou dostupnost, něco takového, tak stačí pomocí toho Redisu poslat všem těm uzlům nějakou zprávu, aby došlo k invalidaci. Jediné, na co je nutné dávat pozor, je to, že v podstatě nedochází k žádnému frontování těch událostí, které by si ty uzly pak jakoby vybíraly. Je to pingnutý prostě do pléna a kdo si to nevybere, tak o tu zprávu přijde. Co se týče nějaký konfigurace, projdeme to tady opravdu velmi rychle, protože si myslím, že ta dokumentace je krásně udělaná. Kdo bude mít zájem o nějaké hlubší detaily, tak určitě není problém se do toho mrknout a naštudovat to z toho. Já bych se tady zabýval teda konkrétně, projítneme replikaci, projítneme bezpečnost, ukážeme něco, popovídáme o té persistenci dat a mrkneme na nějaký příklad zálohování v podstatě těch persistovaných dat. Takhle to rychle proběhneme a pak se budeme věnovat už nějakému konkrétnějšímu nasazení, což bude trochu zajímavější než tato surová teorie. Děkuju. Tak.
Určitě znáte, jak se nastavuje ve spoustě SQLových databází replikace. I když jako můžeme říct, že už to není takový strašný oser, tak tady v tomto případě je to přece úplně jiný level. Když se na to podívám, tak do té konfigurace přidám slave off, napíšu prostě IPinu port, ten port, když je default, tak snad můžu je vynechat, takže to není problém. Píšu IPčko toho mastera a mám replikace v podstatě připravený. Tam jediný, jako co se může vám stát, že máte nastavený na tom Redisu nějakým způsobem autentizaci, o čemž budu mluvit za chvíli, tak přidáte ještě do konfigurace jakoby heslo. Nebývá to moc častý případ. K replikaci jediný, co je nutné si dávat pozor, že v případě, že dochází k nějaký výměně těch dát jednorázový, tak v podstatě ten Redis může mít až dvojnásobný množství paměti v tom okamžiku na těch slivech. To je jako jediný, co byste si měli dávat pozor. Teda k bezpečnosti, asi si dokážete představit, že u služby, která dokáže odpovědět tak 150 000 krát za sekundu, ta bezpečnost přece jenom je takový jako sekundární téma. To heslo přece jenom by muselo být docela dlouhý, takže samozřejmě lepší varianta je udělat to normálně na nějakým paketovém firewallu a nedávat tam žádný samozřejmě citlivý údaje. Ty do cache stejně jakoby moc nepatří, takže spíš se bavíme o nějakých možnostech, které vám umožňují jakoby lepší práci s tím Redisem, co se produkčního prostředí týče, a jedna z těch věcí je předefinování nějakých citlivějších příkazů, které byste neměli moc jakoby na produkci používat. Jo. Nejdůležitější, co je nutné vyhodit, je debug, což se udělá v tom konfiguračním souboru pomocí rename command debug. Na prázdno se úplně disable a ten příkaz. To samé můžete udělat i s tím configem a nechávat to konfigurovat jenom přes ten klasický konfigurační soubor Redis conf. Tady dole máte ještě uvedený to heslo, ale jak říkám, myslím si, že není moc velký důvod, proč tam dávat. Spíš bych se klonil k variantě odfiltrovat maximální množství věcí na nějakém firewallu a nedávat tam žádný citlivý údaje, který by mohly nějakým způsobem být problém. Tím se dostáváme k persistenci, o ní už jsem krátce pohovořil, to znamená, co se Redisu týče, tak umožňuje v podstatě dva základní metody v podstatě ukládání těch dat. Jedním z nich, nebo to první a starší, je teda readable, to znamená, to je opravdu snapshot toho datasetu, který se uloží z paměti na disk. Nastartuje se během toho normálně druhý proces, forkne se to, takže to není žádná blokující operace, udělá se ten snapshot a je vyřešeno, můžete s ním dál pracovat, udělat zálohování, zase za chvíli o tom budu mluvit úplně v klidu. Nutný si uvědomit, že při tomhletom systému samozřejmě vám hrozí nějaká potenciální ztráta dat, což obvykle teda nebývá problém, a jak to nadefinovat, tak je to jednoduchý pomocí příkazu save, kde v podstatě vy udáváte počet změn za nějaký časový úsek, který musí nastat, aby došlo k tomu uložení toho snapshotu. To znamená, řeknete, že 100 změn, které se tam nastanou v tom Redisu, to znamená 100 nějakých operací zápisových, proběhne a v tom okamžiku se vám udělá ten snapshot. Co je hezký, je, že se ten save příkaz dá v podstatě řetězit za sebe, to znamená, můžete si nastavit nějakou pokročilejší politiku, jak s těma snapshotama pracovat, to znamená v tom kontextu počet měn za ty sekundy, tak aby to v podstatě zbytečně nedrtilo nějaký IOčka pod tím. Druhá varianta je teda append-only file. Zase znáte z klasický SQL, tak je to na principu write-ahead-login, to znamená, každá zápisová nebo každá modifikující operace, která proběhne tím Redisem, tak nejdřív se zapíše do toho logu a pak je normálně, pak je změna v té samotné paměti. Co se dá nastavit pomoci trošku tomu výkonu, pokud náhodou by vás to AOF nějakým způsobem brzdilo, tak samozřejmě četnost volání fsynců. V tomto případě umožňuje Redis buď to dát always, což je default, to znamená po každý zápisový operaci nebo modifikující operaci dojde k fsyncu, těch dát můžete switchnout na every second nebo nefsyncuj. To znamená v případě, že vám schleže ten server, tak v podstatě o ty data můžete lehce přijít, ale říkám, většinou se to používá jako cacheovací démon, tak neočekával bych, že tam máte něco extrémně citlivého. No, další ukázka jednoduchosti Redisu. Takhle můžete jednoduše zazálohovat třeba v noci, když se vám udělá ten snapshot těch dát, tak takhle jednoduše ho v podstatě můžete zazálohovat. Jo.
Já nebudu zabíhat do detailů, abych se tady v tom nezamotal, ale určitě znáte, jak prostě v Linuxu funguje různý deskriptory na soubory, co se týče jejich otevření a persistence a tak dále. To znamená, je jednoduchý prostě skopírovat ten vydumpovaný nebo ten snapshot, který se provede. Máte jistotu, že vám do toho nic jiného jako během toho, během té kopírovací operace nešáhne, takže jste celkem úplně vysmátý a takovým jednoduchým způsobem provedete tu zálohu. Tak, teď jsme teda tu teorii dokončili, doufám, že to na vás nebylo moc hardkorový, vzali jsme to opravdu šupem, já si myslím, že ta technologie je poměrně krásně jednoduchá, to znamená, snad jsem vás tímhletím neodradil, ale minimálně teďka budete mít trochu větší pochopení pro to, co ve dneře s tím třeba děláme. Určitě se vám nepřišli ukládat nějaký ukládání session, to si myslím, že je trochu zbytečný, spíš se budeme bavit o nějakých pokročilejších věcech, které u nás najdete. Tak, nejdřív, abyste věděli, proč to používáme, tak jsme vám ukázali nějakou naší architekturu. Bohužel to samozřejmě prošlo naší sekuritou a tím, že tady dneska ještě nahrávání, co jsme teda nevěděli, tak se to hodí tuplem. Takže ty architektury jako takový, je to jeden náš poměrně velký zákazník, který neustále dál jakoby se rozvíjí, roste do dalších zemí. To znamená, že ta architektura musí být opravdu pružná. Když pominu tady takový ten frontendový nárazník, že jsou firewally, load-balancery, to je v podstatě pro nás nezajímavý, tak zajímavější už je ten backend, to znamená, tady se bavíme o nějakým editačním rozhraní, kde ty editoři nějakým způsobem pracují s těma datama, přidávají, nahrávají obrázky, upravují články. Máme tady nějaký sdílený úložiště, tady realizovaný pomocí GFSK, a předtím teda nějaká vrstva cache, v tomhle tom případě tam používáme Varnish. Vedle toho máme nějakou množinu aplikačních serverů, kde v podstatě se rozdělují právě podle zemí, nebo případně jakoby dalších funkčních celků, což může být třeba pokud je to pro klienty klasický B2Bčkový e-shop, nebo pro nějaký, nebo B2Cčkový e-shop. Záleží v podstatě na tom konkrétním použití, to znamená ta škalovatelnost hlavně musí být tady v této části poměrně vysoká. Keď se viděli, že se to bude nahrávat, tak vás mi to psal. Přesně, proto jsme to celý vycenzurovali. Na poslední chvíli. No, a co s takovou věcí? Já začala takovým krátkým exkurzem do toho, jak u nás vlastně se vyvíjelo vlastně to ukládání těch dat, hlavně metadat k těm obrázkům a těm fajlům, které se tam servujou. Úplně na začátku byla databáze. V databázi bylo uloženo, jaký obrázky jsou k jakým produktům a jaký obrázky jsou k jakým článkům a podobně. Mnohdy včetně historie, jo, kterou když si zobrazí jako klient, tak ji stejně jako k ničemu nepotřebuje. Samozřejmě to vedlo k tomu, že to bylo pomalý, poměrně složitý dotazy, čím víc toho tam bylo, tím samozřejmě horší, navíc každý dotaz, který položíte do databáze, je špatný, že jo, z principu věci, protože to je pomalý. Takže vlastně došlo k tomu, že ty data, které mohly, tak se z té databáze vlastně odstranily, nebo ty metadata k tomu. No. Tam, kde to jde samozřejmě. Princip té aplikace je takový, že ona generuje odkazy, ona neservuje ten content jako takový. Ona generuje ty odkazy na ty obrázky, že buď se zobrazou inline, nebo je to nějaký PDF ke stažení, nebo jakýho víra. No a ona potřebuje teda vědět, jaký ty data tam jako k těm případně tady produktům jsou. Jo, to máte nějaký katalog těch produktů a každý ten produkt má nějaký identifikační číslo a má k sobě nějaký obrázky a nějaký manuály, třeba prostě když nakupujete na shopu nějaký věci, tak to znáte samozřejmě. No, ale samozřejmě, když máte takovýhle katalog, tak samozřejmě ty výrobky jsou snadno dohledatelné pomocí toho, jakýho čísla v tom skladovém systému nebo něčím podobným. To znamená, že jste schopný i bez té databáze zjistit cestu k těm obrázkům na tom disku, protože prostě je snadno spočítatelná. No, to máte obrázky, číslo takovýhle a něco a tu cestu prostě sestavíte zcela jako programově úplně v pořádku, to znamená, že ta databáze tam vlastně být nemusí. Takže další logický krok bylo, že tady právě u tohohle toho typu dat se to prostě jenom nechalo na disku, ta databáze o tom nevěděla a ta aplikace prostě vždycky, když chtěla obrázky k tomu telefonu, co si chcete zrovna koupit, tak prostě se podívala na ten disk do té cesty, kterou znala,
tam se podívala, jaký tam máte ty obrázky a na základě toho vám vygenerovala ty odkazy, který pak něco prostě jako poskytlo tomu uživateli. No a teď tam nastává takový problém. No, databáze už nemáme dobrý a teď tam máme ten file systém a ten nemusí být tak nutně pomalý jako ta databáze, ale pořád to není ono a narazíte na dva vlastně typy problémů. První je škálovatelnost toho file systému. V případě, že máte nějaký sdílený file systém, tak máte vlastně dvě možnosti, jak ho udělat. Buď máte nějaký klastrovej, jako GFS-ko, který mimo to, že je jako pomalej, protože že je synchronní, když jako virtuálně, tak je vlastně pomalej. Navíc můžete mít aktuálně maximálně 16 nodů v tom. Tak to jako úplně jako není úplně to škálování, který jsme si představovali. No a druhá možnost je, že teda máte jako distribuovaný ten file systém, jako Gluster nebo Ceph nebo jaký jako jsou dneska ty trendy. No a ten má taky problém, protože jste zhora omezený cenou, že jo? No jako nedají vám na to miliony. No. Takže to jsou jako ta škálovatelnost těch sdílených file systémů prostě není úplně ideální. Pak máte teda ještě jednu možnost nepoužít sdílený file systém a třeba to rsinsnout na všechny ty stroje, že jo, publikační nebo tak. To jde. Od 20 GB už bych to jako nedělala. Protože ta IO zátěž jako přestane být triviální. A hlavně tam je jeden problém a to je propustnost. A pak, když potřebujete pokaždý, když si nějaký teda jako ten zákazník váš chce koupit ten telefon a prostě klikne někam, tak vy musíte prostě vlézt na ten file systém, teď začít zjišťovat, co tam teda je a pak s tím něco dělat, tak už má nějakou vrstu cacheování, doufám. Ale pořád jako vytváříte zbytečný IO operace na tom disku, což je prostě úplně zbytečná zátěž, zvlášť když máte aplikační server, který má úplně jiný starosti. No navíc pak jsme narazili ještě na jinou věc. A to, že jsme to chtěli jako rozšířit to GFS, který tam máme. A co se nestalo, prostě se nám tam jako nedařilo připojit prostě další node, protože prostě Topole a Fiber a já nevím co a nějaký host grupy a já tomu vlastně moc nerozumím, no ale prostě nejde to. Ale často to bývá licenčně omezený a jsou různý další důvody, proč to no. Prostě zjistíte, trochu... že tam máte tři nody a další už tam prostě nejde. Každý, kdo staví sanky, tak v podstatě vám řekne, že čím méně toho tam máte, tak je to lepší varianta, jo, to znamená. Je ideální nechat to co nejmenší možný konfiguraci, aby jako to fungovalo bez problémů, výkon byl slušný a tak dále. No, takže buď vám to někdo nezaplatí, nebo už to prostě nejde. Jo. A teď jak z toho, jo? Navíc ten klient by to fakt chtěl, jo. Třeba už to možná i zaplatil, a teď prostě se musí něco dělat. Ale se vystříhne. No takže... Jak to vyřešit? No, připomenu teda to, že ta aplikace sama neobsluhuje ten obsah, který prostě jako ty soubory, které jsou jako pro který zjišťujeme ty metadata. To je ta aplikace nemusí vědět, to dělá nějaký Apache někde nebo nějaký Varnish někde a ta aplikace tu aplikaci jako takovou tuto nezajímá. No, znamená, že my tu aplikaci od těch dat prostě fyzicky oddělíme. No, když je nepotřebuje k ničemu, tak tam nemusí být vlastně. No, čím samozřejmě jako docílem toho, že tam bude samozřejmě nižší IO zátěž, to znamená aplikace si může dělat svoje a má na to dost prostředků. No ale potřeba jako nějak ty metadata dostat do té aplikace. To, který ty soubory tam teda jsou k tomu produktu, který si chci zrovna koupit. Tomu říkáme virtuální file system znešeně. A je to právě využití toho Redisu nebo jakéhokoliv key value storeu tím způsobem, že vlastně použijete jako klíč cestu k tomu obrázku, tu, která je předpočítatelná, tak tu použijete celou jako klíč. A ten klíč jako hodnotu má množinu, máme ten set, ve kterém jsou všechny ty soubory, které jsou v tom adresáři. A ještě tam je takový trik, že tam je normální otazníček a timestampa, která se generuje z mtimeu toho souboru, když se to přegenerovává tenhle ten virtuální file systém a ta umožňuje snadnou invalidaci varnishový cache. Nebo myslí, že to je jiná URL, to znamená, že ji nakešuje znova a přitom jakoby se nic nemění z pohledu toho Apache, který to servuje zatím. Takže to tam rovnou přidáme, aby ta aplikace to nemusela zjišťovat a rovnou to jako vygeneruje jako live z toho. Takže výsledek vypadá asi takto. Tady mám teda, vidíme tady to modrý kolečko, to je to GFS-ko. Tady mám ty jediný tři stroje, které mi to musím připojit. No a pak mám vlastně nezávisle na tom ty publikační servery, tady jsou dva, ale může jich takový mraky. S
tím, že na tom editačním serveru, kde se vlastně připravuje ten content, než ho vidí ty klienti, tak zároveň je master toho Redisu, kam se ukládají ty metadata, a potom se celý ten Redis se vlastně replikuje tou nativní Redisovou replikací na ty puby, který se připojil mají daleko hlas do toho Redisu, přímo jako u sebe, čímž je to nejrychlejší, a tam si zjišťují ty informace o tom, co zrovna potřebují. No a generují vlastně od něj odkazy, potom generují odkazy sem. Tady je prostě nějaká static něco, a tady generují odkazy sem, a tady jsou nějaký varníše, který mají ty data a servují ty data, takže to tady ty data vůbec nejsou. V současné době na to máme vlastně tři cesty, jak se to tam může dostat do toho Redisu. Buď to udělá to aplikace jako taková, to má nějaký image manager a podobné věci, takže ona sama si obslouží ten Redis, aby to bylo v tom formátu, tak jak to má být, nebo filter to importem, kde prostě nějaký démon malej, který čte FTPkový logy a zaznamená to, co tam viděl do toho Redisu. FTPkový logy jsou prakticky například na rozdíl od e-notify a podobných věcí v tom, že se dají přehrávat. To se nám jednou jako hodilo, že se tam něco nezaznamenalo a my jsme prostě vzali ten log mezi těma hodinama a vlastně jsme to přehráli znovu do toho Redisu a tím se to naplnilo do toho pořádku. No, takže buď jako aplikačně, nebo tam je prostě nějaký takový nový, který to plní, pak se to neklikuje sem. No, co je na tom prakticky? Dvě věci. Za prvé teda je to v paměti, ale nemusíme se bát, že to bude nějaký dramatický. Když já jsem se tam naposled dívala, což už je teda docela dávno, tak tam bylo asi 80 000 klíčů, těch prostě cest s nějakýma hodnotama a zabíralo to zhruba 100 MB paměti. To není teda dramatický, jako na to, že tam máte 10, jako 80 000 produktů, tak 100 MB paměti fakt jako můžete postrádat. A co je druhá věc, a to je jako velmi, velmi velká, no v té administraci tam byla taková vlastnost, jo? Že třeba si chcete vylistovat všechny produkty, které nemají žádný obrázek. Jo? Podobné věci to na tom dělalo a když to lozilo potom file systému a ještě potom GPSku, který je pomalý, tak to trvalo 2 minuty, tahle operace. A když jsme jako doimplementovali ten Redis a dělalo se to přesto, tak trvá 2 vteřiny. No, celý ten prostě katalog těch 100 000 produktů, prostě 2 vteřiny. Samozřejmě k tomuhle byla poměrně, nechci říct trnitá, ale delší cesta, aby si v podstatě třeba u nás kolegové, kteří to programovali, uvědomili, kde ten Redis se pohybuje třeba oproti tomu SPLku. V podstatě při té první implementaci, která vznikla, tak jak Janička říkala, tak v podstatě operace, která trvala zhruba 2 minuty, tak se zkrátila na řádově 10 sekund. Což je jako, zní určitě příjemně, ale na druhou stranu mě to přišlo jako pořád celkem hodně. To znamená, nahodil jsem TCP dump a sledoval, co to doopravdy dělá. A v podstatě ta aplikace pro každý ten dotaz do toho Redisu otevřela nový TCPkový spojení. Když se podíváme do té ukázky v podstatě toho provozu a trošku si ji zanalyzujeme, tak zjistíme, že v podstatě tady máme nějaký klasický handshake, tady vybereme databázi a než se vůbec dostaneme k tomu, aby jsme vybrali jakoby tu množinu, tak máme 80% času v podstatě vyhozeného. To mi přijde jako minimálně velmi zajímavá část, který se dá zabývat, což jsme samozřejmě taky udělali. Kolegové to zoptimalizovali, aby v podstatě bylo vždycky jakoby využito jedno TCPkové spojení a v daném okamžiku jsme z 10 vteřin, jak to předpovídal tenhle ten model, tak jsme klesli na 2 vteřiny a fungovalo to naprosto pohodově. To znamená, je nutné si trošku otevřít jakoby, pohled jakoby na tu věc do jiných úhlů, než jste třeba zvyklí jakoby z jiných technologií, kde třeba to TCPkové spojení nemusí být takový overhead a opravdu se zamyslet, jak to přesně máte napsaný. Dá se tam taky najít poměrně nemalý množství. Takže teda ten TCP handshake jako takovej vlastně to zbrzdil o takovou strašnou dobu. V podstatě, tady máte, tady je handshake klasický, že jo, a ještě tady je výběr té databáze, další paket. A tady v podstatě až začíná někde výběr v podstatě toho
toho S-membra, to znamená výpis té množiny. A ono, když se to jako pipelineuje, tak ta databáze už je vybraná, takže už se nemusí znovu vybírat. Ta se tam taky na začátku vybere, ale... Jenom jednou, na to jenom jednou, tak. Takže další poměrně výrazný ušetření nějakých časových prostředků, který můžeme strávit úplně něčím jiným. To je všechno. Dneska to je kratší a doufám, že vám to přišlo taky zajímavý a doufám, že se vám to líbilo a někde Redis použijete, protože to si myslím velmi krásná technologie, kterou jsme nějakou dobu opět. Teď bych se ještě zeptal tady k tomu konkrétnímu nasazení. Tady zrovna to není jako nějaká cache, která by se jen tak mohla ztratit. To znamená, že v tomto případě ten Redis nějak zálohujete? Za prvý ho zálohujeme. A za druhý věc je v podstatě zatím u nás vzniknula věc, kterou nazýváme interně Redis Content Manager, který v podstatě tuto cache nějakým způsobem dokáže jednoduše v podstatě projít ten file systém naplnit, má v sobě nějaký samozřejmě validační tásky a podobné věci, tak aby jsme dokázali zajistit, že ta cache je jako v pořádku, protože samozřejmě záleží jak na kterém projektu, ale někde do toho šahá přímo ta aplikace, protože to je jednodušší, jsou tam nějaký importy přímo v tom našem CMS a podobné věci. Ale samozřejmě máme k tomu nějaký automatizovaný nástroje, který v podstatě tuhle tu věc řeší poměrně elegantně. Co se týče projití celého toho file systému, tak on se poměrně už od té doby taky namopnal, bavíme se o nějakých stovkách giga a myslím si, že jsme schopni to během asi 1,5 hodinky projít kompletně. A doufám, že úplně nekecám. Ale no, jak máš první kešák? Ne, když uděláme celou tu invalidaci a projdeme to kompletně. Takže myslím si, že hodinka a půl zhruba. No, jako tam to podotknout, že jako tohle nejsou data, které by se nemohly ztratit, jo? Protože co se vám stane, když tahle taky se vám vyprázdní, nebudou se vám zobrazovat obrázky. No to je opravdu blbý. No. Zvlášť na velkoobchodním portálu, kde jsou jim ty obrázky třeba úplně jedno. Jo, takže ono zase mnohdy... Hniška netuší, je to blbý, jo, opravdu ty klienti řvou. Určitě si dokážete představit, když se vám jako na e-shopu jako u nějakého výrobku tohleto nezobrazí obrázek, nebo nemůžete si stáhnout firmware, jo, který jsou tam, nejsou jenom obrázky, ale zrovna tady u toho jsou i nějaký firmwarey pro různý mobilní zařízení, takže jako jsou tam relativně jako data, které jsou fakt potřeba a samozřejmě ten klient se nějakým způsobem docela. Ale dá se províst snad LSN a vlastně z tohoto celý znova zjistit, že jo? Mm. Ty hlavní data jsou na tom poli pořád. Přesně tak. Když prostě máte prostě cache, klíče a... Aby jsme ušetřili výkon tomu GFSku a nemuseli na něj zbytečně moc často šahat. Samozřejmě, jak jsem mluvil právě o té škálovatelnosti, tak vždycky narazíte nějaký limit, ať už výkonový nebo samozřejmě finanční. A tohle to řeší poměrně elegantně, protože když se opravdu nad tím zamyslíte trochu nějakým big picture a zjistíte, že ta aplikace fakt ty data nepotřebuje k ničemu, tak je to podle mě ideální volba. Tak jestli nemáte další otázky, tak vám děkuju za pozornost a zase se někdy budu těšit.